Mistrovství Evropy silničních motocyklů se v letošním roce jezdí jako součást závodu mistrovství světa, ať klasického nebo superbajků, a tak první letošní setkání všech Evropanů, jezdců všech pěti tříd, bylo pod Hradem Hněvínem na autodromu v Mostě. S potěšením to kvitoval i předseda mezinárodní žiry, Angličan Jim Parker. Řekl nám, úroveň mistrovství Evropy je po sportovní stránce jistě vysoká. Stačí se podívat na časy dosažené v dopoledním zahřívacím tréninku 250 a lepší a vyrovnanější závod si stěží lze přát. A jakou budoucnost má mistrovství Evropy? Jistě, má velkou. Stát se zásobárnou talentů pro mistrovství světa. Já osobně bych přivítal intenzivnější účast Mezinárodní motocyklové federace. Na sluncem rozpálený asfalt mosteckého autodromu, teplota ve stínu byla přes 30 stupňů Celsia, nastoupili jako první 125. V první řadě stál se startovním číslem 2 český reprezentant Jaroslav Huleš, který v tréninku si vyjel pole position. Byl prostě nejrychlejší a už v tréninku zajel čas, který doposud na mosteckém autodromu se 125 ještě nikdo nikdy nejel. A Jaroslav Huleš se hned od startu ujal vedení. Neměl soupeře ledajaké. Se sedmičkou ho pronásledoval Italo Lucio Cecchinello na motocyklu značky Honda, zatím vedoucí jezdec mistrovství Evropy. Do osmého závodu v Mostě zatím nazbíral 160 bodů. Společně s ním jeli ve vedoucí skupince se startovním číslem 6 Francouz Frédéric Petit s motocyklem Honda, který zvítězil v závodě v Le Mans. Mistrovství Evropy byl zatím druhý se 114 body. No a do bojů o vedení zasahoval i Ital Valentino Rossi. Má startovní číslo 4 a jede na motocyklu značky Aprilia. Třikrát v letošní mistrovství Evropy obsadil druhé místo. A v průběžné tabulce mistrovství Evropy byl zatím třetí s 80 body. No a společně s nimi tam ještě jeli Švýcar Ivan Čudin, který jezdí s německou licencí. Ital Franco Battaini, další jezdec na motocyklu značky Aprilia, a s 26 Paolo Tessari, který jede na zajímavé motocyklu značky Sandrone, který vychází z modelu Aprilie. Ale ti všichni neměli šanci proti Jaroslavu Hulešovi. Tento jezdec z Čimeric, kterému bylo 2. července 21 let a dnes jezdí za tým Evropa Scala Bank, na motocyklu, který mu připravuje německý tým, který je veden Mario Rubátem, nedal prostě nikomu šanci. Jinak, Jaroslav Huleš dojel v Le Mans při závodě mistrovství Evropy třetí. Před mosteckým závodem byl v Doningtonu druhý, no a tak nikdo nepochyboval o tom, že tato sestupná řada bude v Mostě dovršena vítězstvím Jaroslava Huleše. Ale o druhé místo byl sváděn nesmírně tvrdý souboj. Lucio Cecchinello a Valentino Rossi se snažili zbavit Frederica Petita, který přece jenom zatím překážel italské nadvládě na druhém místě. Jaroslav Huleš byl z 45 body v průběžné klasifikaci mistrovství Evropy zatím pátý. No a snažil se sečmo, aby si toto umístění vylepšil. Další naši jezdci už bohužel do špičky nezasahovali. Na pomalejších motocyklech bojovali okolo 20. místa. Navíc Benny Weiss nebyl v optimální formě a tak dojel 21. 23. byl Vladimír Častka, na 27. místě skončil Antonín Schlegel a 28. Oldřich Podlipný. Další náš jezdec Bohuslav Seifert musel se zadřeným motorem závod opustit. Mezitím se Jaroslav Huleš všem jezdcům světové nebo evropské třídy, chcete-li, vzdaloval. Jaroslav Huleš, jak jistě víte, přestoupil v průběhu letošní sezóny z motocyklu Aprilia, který mu připravoval Švýcar Romeo De Martin, na motocykl značky Honda, s nímž je přece jenom více srostlý. Tento motocykl, který je připravován Mario Rubátem, podával skutečně vynikající výkon, no a vynikající výkon podával i Jaroslav Huleš sám. Boj o druhé místo byl nesmírně napínavý a skončil tím, že Lucio Cecchinello poslední zatáčce před cílem vyjel z trati, rychle se na ní sice vrátil, ale na stříbrný věnec už prostě nedosáhl. Takže si můžeme říci,
že v tomto závodě zvítězil český jezdec Jaroslav Huleš. Bylo to už jeho druhé vítězství v závodech mistrovství Evropy. Loni zvítězil ve Francii. Na druhém místě skončil Valentino Rossi se ztrátou 12,5 vteřiny a potom těsně za ním přijeli další jezdci. Na třetím místě italský jezdec Paolo Tessari, na čtvrtém Francouz Frédéric Petit, na pátém místě potom vyjetí z tratě Lucio Cecchinello. Lucio Cecchinello dál zůstane v čele průběžné klasifikace mistrovství Evropy, nazbíral už 171 bod, na druhém místě zůstal Frédéric Petit, 127 bodů, na třetím místě další italský jezdec Rossi, který má 100 bodů, na čtvrtém místě potom Čudin, má 79 bodů a o pouhých 9 bodíků za ním je Jaroslav Huleš, který má bodů 70. Další vystoupení Jaroslava Huleše v mistrovství Evropy bude 20. srpna při velké ceně České republiky na autodromu v Brně. No, bylo to dobrý, jsem rád, že jsem vlastně na začátku cuknul, protože jinak by to takhle jednoduchý asi nebylo. A když byste porovnal vaše loňské vítězství ve Francii s tím dnešním, co bylo obtížnější? Tohle to bylo obtížnější, určitě jo. Je veliká konkurence teďkon a vlastně v takovýmhle vedru, tam nebylo takový vedro a vlastně byla to moje povinnost vyhrát, když jsem v Česku, že jo. Dalším závodem na mosteckém autodromu byla třída do 250 kubických centimetrů. Podobně jako u 125, byl to už 8. závod evropského šampionátu. Bohužel na startovní čáře chyběl náš nejlepší, Bohumil Staša, který si při tréninkové jízdě na motokrosové motorce zlomil klíční kost. A tak v první řadě stáli Alessandro Antonello. Italský jezdec s motocyklem značky Aprilia má startovní číslo 29 a zkazil start, takže se hned v prvním kole propadl daleko dozadu. Naopak předujel slovinský jezdec Igor Jerman s motocyklem značky Honda, ten má startovní číslo 32, a italský jezdec Giuseppe Fiorio jede na motocyklu Aprilia a má na ní namalováno startovní číslo 39. Větší pozornost ale byla upřena na jezdce, kteří tvoří špičku mistrovství Evropy, což je například s číslem 6 Francouz Christian Budino s motocyklem značky Aprilia, který byl v průběžné klasifikaci mistrovství Evropy třetí, nebo na italského jezdce Massima Ottobre, ten má startovní číslo 31 na své Aprilii a v mistrovství Evropy byl na druhém místě. No a v mistrovství Evropy vedl Luca Boscoscuro, další Ital s motocyklem značky Aprilia, který už letos nazbíral 115 bodů. No a snad jeho číslo 15 bylo trochu symbolické. Luca Boscoscuro zvítězil v prvních dvou závodech. A i tady se po špatném startu velice rychle probojoval do špičky závodního pole. Vpředu se také velice snažil Roberto Antonelli, Ital na motocyklu značky Aprilia. Zatím v průběhu mistrovství Evropy byl čtvrtý, ale jeho motor začal v průběhu dalšího závodu ztrácet výkon a musel se spokojit až s 19. místem. Při neúčasti Bohumila Staši jsme měli na trati jednoho jediného zástupce. Byl jim Ostravák Lukáš Vavrečka, který měl doslova a do písmene k dispozici nejstarší motocykl, který byl k vidění v závodním depu. Lukáš Vavrečka nakonec po statečném boji skončil na 24. místě se ztrátou dvou kol. Lépe to už prostě nešlo. Ale mezi tím se dostal do čela s 31. Massimo Ottobre, italský jezdec, který loni skončil v mistrovství Evropy na 7. místě
a letos vyhrál poslední dva závody, ten poslední na rakouském Salzburgringu. No a Massimo Ottobre se v posledních kolech začal trochu vzdalovat svým soupeřům a nakonec s jistotou zvítězil. Druhý se ztrátou 11 sekund skončil Bosco Scuro a třetí další Ital Fiorio. Na Francouze Budinota zbylo čtvrté místo a hned za ním dojel jeho krajan Koňan. Pro mistrovství Evropy to znamená, že dál v čele zůstane Luca Bosco Scuro se 135 body, na druhém místě je Massimo Ottobre, který má 102,5 bodu, třetí Francouz Christian Budino 70,5 bodu a na čtvrtém místě je Alex Fiorio, který zajel skutečně velice pěkný a bojovný závod, protože o druhém místě se rozhodovalo prakticky až v posledních metrech závodu, kdy Bosco Scuro, Fiorio, Budino a Koňan jeli skutečně na hranici pádu na ostří nože. Massimo Ottobre si v posledních zatáčkách mohl už jen kontrolovat svou pozici, no a všichni se do cíle nedostali. Například Martial Ischer ze Švýcarska musel odstoupit v posledním kole z 11. místa. Ve finiši měl smůlu ještě Igor Jerman, který také musel pro závadu odstoupit. Massimo Ottobre byl v cíli velice spokojený. Říkal, ze tří vítězství v letošním mistrovství Evropy bylo toto jistě to nejobtížnější, už jenom kvůli obrovskému vedru. O mistru Evropy ještě není rozhodnuto, mám ještě šanci. Brněnský jezdec Petr Šale byl jedním z našich čtyř zástupců v kategorii sportovních motocyklů, kterým se říká Supersport. Petr Šale jel podobně jako většina našich jezdců na motocyklu značky Ducati, pouze inženýr Tomáš Foukal sedlal motocykl značky Yamaha. Předpokládalo se, že do bojů o mistrovské body zasáhne především Petr Pinc. Toho zdobilo 10. místo ze závodu mistrovství Evropy, který se jel v Itálii. Ale to už je odstartován. Do čela jde Francouz Stefan Chambon s motocyklem Ducati, za ním Švýcar Petr Hauk a další Francouz Philippe Mouchet. Francouzi vůbec mají v supersportech převahu. Ku podivu, na mosteckém autodromu chyběl druhý jezdec průběžné klasifikace mistrovství Evropy, Jean Dorje. Dobře odstartoval i Petr Šalé, ale bohužel hned v prvním kole, prakticky ve druhé zatáčce, měl pád, kdy se střetl se Stefanem Šešovičem, což je Němec, který jezdí na motocyklu Kawasaki a byl zatím třetí v průběžné klasifikaci mistrovství Evropy. Po několika málo kolech šel do čela Belgičan Michel Paquet. Jezdí na motocyklu Ducati a má startovní číslo 41. Michel Paquet zatím vedl v průběžné klasifikaci mistrovství Evropy se 116 body. Mimochodem, je to mistr Evropy z roku 1993 a vítěz posledních čtyř závodů mistrovství Evropy letošního. Před ním jeli ještě Stefan Chambon na Ducati a Švýcar Petr Hauk s motocyklem Kawasaki, který si vyzkoušel mosteckou trať už týden dopředu při mistrovství republiky. No a dobře okolo 10. místa se držel i Petr Pinc se startovním číslem 1. Jenže Petra Pince začalo zlobit při závodě supersportu zapalování. Petr Pinc nejprve musel zpomalit, no a potom ve 14. kole odstoupil definitivně. Byla to veliká škoda, protože šanci na mistrovské body určitě měl. Podobně se vedlo i Tomáši Foukalovi, který jezdil za Petrem Pincem, ale i on musel ze závodu odstoupit. No a tak prapor českých barev přijímal už pouze Jindřich Hudeček, další jezdec na motocyklu značky Ducati. Jindřich Hudeček nakonec zajel výborný závod a skončil na 15. místě, čili připsal si jeden evropský bod. Mezitím Michel Paquet už zvyšoval svůj náskok a zdálo se, že si jede pro jisté vítězství.
ale za ním velmi tvrdě bojovali Švýcar Hauk, Francouz Chambon a na čtvrté místo se potom probojoval italský jezdec Mariottini. Mariottini má startovní číslo 48. A souboj této trojice byl skutečně na ostří nože. Michel Paquet, aby těmto třem kohoutům, těmto třem pronásledovatelům ujel, musel rozehrát své veškeré jezdecké mistrovství. Michel Paquet, mistr Evropy z roku 1993, v loňské sezóně zkoušel superbajka v mistrovství světa, ale příliš neuspěl. Takže v letošní sezóně si chce všechno vynahradit a znovu se do mistrovství světa superbajku vrátit. Nebude to mít ale jednoduché, protože v mistrovství světa je konkurence skutečně na ostří nože, konkurence jako břitva. A ještě se podívejme na souboj o 15. místo, kde právě jel náš Jindřich Hudeček se startovním číslem 44. V tomto souboji v posledním kole byl poněkud rychlejší maďarský jezdec Zsolt Benner se svojí Hondou a vyjel mimo trať. Nakonec svůj motocykl ještě zvihl a dojel do cíle na 18. místě. Ale pozici 15. musel přenechat Jindřichu Hudečkovi. Takže v cíli byl první belgický jezdec Michel Paquet. Na druhém místě potom Švýcar Petr Hauk se svojí Kawasaki se ztrátou zhruba 10 vteřin. Na třetím místě Stéphane Chambon, Francouz, a na místě čtvrtém potom dojel italský jezdec Camillo Mariottini. Mistrovství z Evropy vede dál Paquet se 141 body, Mariottini a Hauk postoupili na druhé a třetí místo, na čtvrté místo klesl Dorje. Michel Paquet byl spokojen a řekl, každé vítězství mě těší, proto mám radost z výsledku tady v Mostě. Jestliže bych se stal mistrem Evropy, chtěl bych znovu postoupit do mistrovství světa superbajků, i když si uvědomuji, že tam to bude rozhodně o mnoho obtížnější. Ale zatím o tomto začínám pouze jedna. Já ještě uvedu, že ceny předává generální sekretář České motocyklové federace doktor Evžen Švandal. No tak nejradši jezdím v trenkách, ale jelikož mě sportovní komisař řekl, že musím mít kombinézu, tak jsem si obtral tady tu kombinézu od firmy Corner. No a jelikož jsem tam upadnu, tak mám 2 až 3 na rok, no. Vidíte, že už je to trošku taky poškrábaný. Právě proto, aby při těch velkých pádech, když se teda letí a dře se vozem, tak aby ta kombinéza vydržela víc, než v podstatě jenom ta kůže. Proto jsou tam ty kevlarový výstuhy, no. Vidíte to, já zrovna tady tu vestu. Jo, už je to dobrý. Já mám zrovna výstuhu. Jednu, ale mám ji mezi prstama tady. Střelbama je to taky těžký. To je úplný extrém, protože střelbou, jakmile se spadne, tak vlastně komisař už vás nepustí. Čili ani vlastně nemusí být poškozená ta střelba, ale prostě vás nepustí, když uvidí malej prostě někde, že je odloupnutá barva. To je prostě takový předpis. Čili to se spotřebuje klidně 4 střelby za rok. To není na sebe, ale to je tamhle pro moji malou motorku a to spotřebuju tak 3 sady za víkend a za rok to dělá no strašně moc sád. Michal Burza byl na závod mistrovství Evropy superbajků skutečně výtečně připraven. Zajel 4. nejlepší tréninkový čas, ale bohužel v zahřívacím kole před startem tohoto závodu ho doslova sestřelil norský jezdec Jan Olaf Noteng. Jan Olaf Noteng nezvládl svůj motocykl a ten po boku letěl po asfaltu, až nakonec vrazil zezadu do Michala Burzy. Michal Burza tak přišel o řadící páku, měl poškozené sání a do závodu prostě nastoupit nemohl. Je to velká škoda, protože Michal Burza mohl k 9. místu, které získal v rakouském Salzburgringu, si připsat další evropské body. V čele se mezitím usadila dvojice Arpád Harmaty, maďarský jezdec na Ducati a italský jezdec Mario Innamorati.
který vyhrál poslední 4 závody mistrovství Evropy a zatím v mistrovství Evropy vedl se 100 body. Naopak, Arpád Harmaty zatím ještě žádný evropský bod neměl. Startoval pouze na Salzburgringu, kde nedojel, a jinak Arpád Harmaty se věnuje především závodům německého mistrovství, které se jmenují, o kterým se říká Pro Superbike. Jinak Mario Inamoráty má startovní číslo 9 a Arpád Harmaty startovní číslo 70. Na špici ještě jel další italský jezdec, Marco Brunelli, také na motocyklu značky Ducati. Ten měl nejlepší start, ale nakonec jak Harmaty, tak Inamoráty ho předjeli. Velmi dobře si ve vedoucí skupince počínal také další český jezdec Radek Urbanec. Radek Urbanec měl v tréninku 12. čas, ale v závodě jel 2 kola na 4. místě, což bylo přímo neuvěřitelné. Radek Urbanec má startovní číslo 29 a jede hned za vedoucí tříčlenou skupinkou. Jenže potom Radek Urbanec, který v letošní sezóně, podobně jako v sezóně loňské, poměrně hodně padal a má od svého manažera doslova nůž na krku, že v dalších závodech už upadnout prostě nesmí, tak nakonec Radek Urbanec poněkud zvolnil a nakonec v cíli dojel na velmi pěkném 10. místě. Okolo 10. místa bojoval také další český jezdec Ondřej Lelek. Ten má startovní číslo 1 a hned za ním jezdil mladý brněnský jezdec Jiří Mrchývka, který má startovní číslo 32. Oba dva tito čeští jezdci předvedli skutečně velmi hodnotný sportovní výkon. Ale vraťme se zpět na špici závodu. Arpád Harmaty na motocyklu Ducati a Mario Inamoráty na motocyklu stejné značky. S nimi se držel ještě Marco Brunelli, další Ital na Ducati, který byl zatím třetí v průběžné klasifikaci mistrovství Evropy. S menším odstupem za nimi potom jezdili další italští jezdci, například Mauro Mastrelli na Ducati, a nebo druhý jezdec průběžné klasifikace Luca Ruggeri. Ku podivu, start závodu této třídy nestihl Mario Agnoletti, který zajel v tréninku 5. nejlepší čas a byl i 5. jezdcem průběžné klasifikace mistrovství Evropy, když první 2 závody letošního šampionátu vyhrál. Ale to už se blížíme do finiše. Mario Inamoráty vede jen velice těsně před Arpádem Harmatym a na 3. místě jezdí Marco Brunelli, který už začal poněkud ztrácet. Bylo jasné, že o vítězi se rozhodne mezi těmito dvěma. Mezi Mario Inamorátym a Arpádem Harmatym. Oba dva jezdci už brzy začali předjíždět jezdce o celý jeden okruh. A tady máme Ondřeje Lelka, který bojuje o 11. místo a hned za ním jede potom Jiří Mrkývka. Ale Jiří Mrkývka v posledním kole měl velmi ošklivě vypadající pád, prostě podklouzlo mu zadní kolo jeho motocyklu značky Kawasaki a pro mladého Juru Mrkývku musel dojet vůz rychlé pohotovostní služby. Naštěstí se ukázalo, že je to pouze zhmožděný kotník. V posledním kole závodu Mario Inamoráty a Arpád Harmaty jeli skutečně naplno. Arpádu Harmatymu vyšel lépe průjezd poslední zatáčkou před cílem, tvrdě na Inamorátyho zaútočil, oba dva jezdci se radovali z vítězství, ale nakonec o 15 tisícin vteřiny byl první Inamoráty, druhý Harmaty, třetí Marco Brunelli už ztrácel 14 vteřin a ostatní jezdci ještě